Zdravím lidi, vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, co je to ALS. ALS to pravděpodobně jste v poslední dobou slyšeli kvůli Ice Bucket Challenge, kdy si lidi vylévají na hlavu kýbl s vodou, která je plná ledu. No ALS je amyotrofická laterální skleróza. Je to nervové onemocnění, při kterém vlastně odumírají motoneurony. Motoneurony jsou zodpovědné za pohyb našich svalů. Vlastně říkají svalům, co mají tedy dělat. Ve své podstatě máme dva typy motoneuronů. Jedny jsou mozkové, potom máme spinální, které jsou v míše. Problém u ALS je ten, že lidem, kteří jsou postiženi touto nemocí, začnou odumírat mozkové nebo spinální, nebo mozkové a spinální motoneurony. Což způsobuje to, že za nějakou dobu mají problémy vlastně pohybovat správně se svaly. Může se stát, že se jim hůř mluví, protože samozřejmě všechno je ovládáno svaly. Zároveň budou mít problém s dýcháním, budou slabší a slabší. Díky tomu jim budou vlastně pomalu odumírat svaly, jak jsou vlastně nepoužívané. A to dál bude způsobovat to, že lidem vlastně budou kompletně paralyzovaní. Je to hodně nepříjemná nemoc, znamená to vlastně, že ve většině případů lidi zůstanou paralyzovaní a uvěznění na postel, nemůžou vlastně komunikovat s okolím, kromě pokud by používali určitý počítačový software, který by jim v tímhletom pomáhal. Například právě Stephen Hawking trpí touhletou chorobou a všichni známe, jak vypadá Stephen Hawking na svém vozíku. Většina lidí diagnostikovaná s ALS zemře během 3 až 5 let po diagnoze. U jenom 20% lidí, kteří jsou postiženi ALS, víme, čím je ALS způsobena. U dalších 80% se jedná o naprosté sporadické onemocnění, což znamená, že my nemáme absolutní tušení, proč vlastně tuto chorobu mají. Další problém je ten, že v tuto chvíli je docela problém diagnostikovat ALS a vlastně jediná diagnóza je taková, že se vyloučí všechny ostatní nemoci, které mají podobné symptomy. No a potom jediné, co zbývá, je právě ALS. V tuto chvíli to vypadá, že za tuto nemoc je vlastně zodpovědný glutamín, který je jeden z neurotransmiterů. Tady máme náš motoneuron, no a pokud je obklopen velkým množstvím glutamínu, může se stát, že neustále pracuje, no a víceméně se touto prací zničí. No a tak to vlastně můžou odumírat motoneurony. Takže to je asi tak všechno, co vám k tomuhle můžu říct. Pokud jste se naučili něco nového, tak prosím sdílejte tohle video. Návrhy na další videa můžete házet do komentářů. Zatím se mějte a čau.